Dobrý den, nacházíme se na pozemcích zemědělského družstva Hunčovice, který má rozlohu necelých 6050 hektarů a patří k jedním z největších pěstitelů cukrové řepy na okrese Olomouc. Nacházíme se v období, kdy se právě provádí meziřádková kultivace cukrové řepy a proto jsme navštívili tento podnik, protože jsme vám chtěli představit tuto soupravu. Tuto soupravu zemědělské družstvo Hunčovice pořídilo v rámci dotačního projektu na inovace a nyní bychom si tuto soupravu lépe představili. Vepředu na traktoru vidíte členě nesený zásobník pod názvem Fertibox 2000 Dual, což znamená, že zásobník má kapacitu 2000 litrů a to Dual znamená to, že má tento zásobník 2 komory a případně agronom si může zvolit aplikaci buď to 2 různých komodit minerálních hnojiv, ať už například aplikaci tabletku v nějaké dávce a v menší dávce třeba mikrogranulátu, anebo může tuto kapacitu využít jako jeden velký objem a může si tam aplikovat přímo jenom ledek nebo amofost podle toho, co ten agronom zrovna potřebuje. Důležitá věc u tohoto zásobníku je to, že tento zásobník je přetlakový, což je velmi důležité z hlediska přesnosti dávkování, zejména vyšších dávek, což my potřebujeme právě u možnosti variabilního hnojení. Další věcí, která je zde zajímavá, kterou jsme tady společně s firmou Leading Farms instalovali, je tento N-senzor, kdy vlastně ten náš celkový Fertibox je vlastně ovládání je přes Isobus, nabízí vám veškeré možnosti dnešních moderních technologií a my právě společně ze společnosti Leading Farms jsme dodali tento N-senzor, který vlastně snímá porost, snímá, když to řeknu jednoduše, jaká je sytost, jak je ten porost sytě zabarven a podle toho variabilně aplikuje vlastně to dusíkaté hnojivo do půdy. Takže my jsme schopni dodat takovýhle zásobník, propojit to společně s tímto moderním zařízením a přesně variabilně dávkovat dusíkaté minerální hnojivo do půdy, přesně tak, jak to ta cukrovka potřebuje a reagujeme na ten aktuální výživný stav té cukrové řepy. Což si myslím, že je velká budoucnost. Samozřejmě vám to ušetří to značné náklady právě toho minerálního hnojiva, aplikujete cíleně a přesně jak to taky potřebujete a samozřejmě ušetříte potom přejezd tím roznatadlem po tom poli, ušetříte půdní utužení a tyhle ty věci. Dál pneumaticky potom nám tímhletím bočním vedením putuje to minerální hnojivo do zádu, do rozdělovací hlavy, kde je vlastně pomocí tohohle hadicového systému to hnojivo minerální aplikováno takhle za radličku. Tato plečka je vybavena vlastně 18 vozíky, protože v podniku sejí 18 řádky, tak mají 18 řádkovou plečku. My ty plečky na cukrovou řepu vyrábíme i ve 12 řádcích, ale tady konkrétně se bavíme teda o 18 řádcích. Každá naše plečka, kterou firma Bednar vyrábí, tak u cukrové řepy má vždycky 3 slupice a na každé slupici je šipová redlička a ty šipové redličky nám jedou přesně v prostoru meziřádků té cukrové řepy. Což znamená, že zaručujeme perfektní vyplečkování neboli mechanickou likvidaci různých plevelů právě v tom meziřádku. Za druhé, výhoda velká toho je, že případně přijde nějaký přívalový déšť, máte půdní škraloup, který chcete vlastně narušit, tak zase vám ta plečka, ty redličky jedou v celém tom meziřádku, naruší vám ten půdní škraloup, prozdušní tu půdu, přeruší tu půdní kapilaritu, takže vlastně dá se říct, že šetříte i tu půdní vláhu, což je velice důležitá věc. Ale, jak jsem už již jednou říkal, je důležitý dostat do té půdy vzduch, aby co nejvíc ke kořenům se dostalo toho vzduchu a ta kytka mohla dobře, perfektně růst. Mluvili jsme o tom, že teda tahleta souprava je vybavena přihnojením, tak tady potom si můžete všimnout, že každá ta radlička, která je blíže k té rostlině, má svoji aplikační koncovku, kterou právě aplikujeme to minerální hnojivo. Největší výhodou všech meziřádkových kypřičů Bednar je optický naváděcí systém Culticam. Je to vlastně tahle ta optická kamera, která mě v případě, že plečkuji cukrovou řepu, snímá 3 řádky porostu a díky hydraulicky posuvnému rámu
se ta plečka sama navádí na porost. To znamená, že traktorista jede pěkně, najede si předními koly na řádek, jediné, co si hlídá, je tak, aby kola jela v meziřádku a nepošlapal si ten porost. A ta plečka sama díky kamerovému systému se navádí přesně tak, jak potřebuje na ten řádek, aniž by došlo k proplečkování. Tak na poli je s náma paní inženýrka Jarmila Hubáčková, vedoucí agronomka podniku. Já bych se vás chtěl zeptat, jak jste spokojený s plečkami Bednar, protože toto je již druhý stroj, který jste vlastně od nás zakoupili. Vím, že první plečku jste koupili od nás někdy před 3 lety. A jaké máte zkušenosti, jak s tou první a proč vlastně co vás vedlo i k pořízení dalšího stroje? My jsme si teda před 3 letama koupili teda plečku od Bednára. Jsme teda s nimi velmi spokojení, protože vlastně my jsme používali starší typy pleček a tam ta kontrola a vlastně to plečkování nebylo tak 100%, jak jsme si představovali. Letos jsme se teda zakoupili jsme novou plečku s tím, že výhoda této plečky je, že je tam i přihnojení, který je výhodou tou, že vlastně se přihnojuje přímo vlastně pod rostlinu a vlastně tím se to zaplečkuje, takže ta rostlina vlastně přijímá ten dusík hned vlastně po té aplikaci, než když jsme to házeli vlastně tím rozmetadlama a zůstávalo to na poli a vlastně čekalo se na srážky. Ideální stav je, když se to vlastně zaplečkuje a začne pršet, i když teď prostě těch srážek je málo, ale je to výhoda tady toho přihnojování. My vlastně na tomhle pozemku máme už první plečkování za sebou. Myslím si, že zde proběhlo i to přihnojení právě tímhletím Fertiboxem. Kolikrát budete ještě plečkovat, nebo jakou technologii vlastně té meziřádkové kultivace tady využíváte? My máme 700 hektarů cukrovky, jak jsme říkali, a teď vlastně uděláme první plečkování radličkový s přihnojením. Potom můžeme druhý plečkování použít ten N-senzor, který nám vlastně zjistí, pokud má nějaké nedostatky ve výživě ta cukrovka, tak by se přihnojila, pokud ne, tak by se to vlastně jenom ohrnulo. Super. Tak jsme tady u Honzy, až bych to nazval řídící centrum traktorů. Honzo, jak se ti s tím jezdí tady s naší plečkou? Dobře. Dobře, tak to jsme rádi. Co je teďka pro tebe nejdůležitější teďka při té jízdě? Co musíš vlastně sledovat? Je tady hodně monitorů nebo takhle z pohledu obsluhy? Musím sledovat, aby traktor jel pěkně v řádku, aby nejel po řepě. Musím sledovat, jestli má dostatečnou kvalitu signálu vlastně kamera, jestli s ní má ty rostliny. Jasně, tu kvalitu signálu tu vlastně vidíme tady na monitoru. Vidíme tady na monitoru i vlastně na tady tom monitoru. Vepředu tady máme monitor, který nám vlastně přesně promítá ty jednotlivé řádky, kde ta kamera snímá. Ty vlastně, když to řeknu jednoduše, ty jenom jedeš a hlídáš si ty řádky, abys nepojezdil ten porost a ta plečka, na ní vůbec se nemusíš dívat dozadu, ta plečka si žije svým vlastním životem, navádí se přesně, jak je potřeba. Ano, přesně tak. To je paráda. Ještě bych podotkl, že jsem momentálně maximálně spokojený, že to funguje fakt spolehlivě. Nemusím se vůbec bát a kdyby náhodou to ztratilo signál, tak mě to samozřejmě upozorní jako zvukově, takže... Jasný. Perfektní. Jak jezdíš rychle, nebo jaký denní výkony dosahuješ? Teďka vy samozřejmě plečkujete poprvé, takže ty rostliny jsou malý, tak je mi jasný, že to první plečkování, ty pracovní rychlosti jsou menší, ale jak to vidíš teďka s tou kamerou, je to lepší? Říkal jsi mi, že jsi jezdil s plečkou bez kamery, tak jak se to hodnotí? Tak určitě je to pohodlnější, jednodušší. A momentálně, když je ta řepa menší, tak jezdím nějakých 5 až 6 km za hodinu a dělám tak zhruba kolem těch 4,5 hektarů za hodinu. No. To si myslím, že je pěkný výkon na první plečkování. Jo. Potom, až bude ten porost větší samozřejmě, tak můžeme přidat a jezdit třeba těch 8 a tak. Říkal jsem, že některé pole máte, nebo většinu máte zase ty na přesný signál a RTK signál. I přesto samozřejmě tady je, myslím si, že důležitá ta kamera, protože ne vždycky ten secí stroj dokáže přesně zase, někde se to pohne na ramenech, takže někde k nějakým odchylkám může dojít, takže vlastně to hlídá ta kamera. Takže ty buď to vlastně jezdíš takhle na ruku, že si hlídáš ten meziřádek jako ručně volantem, anebo teda jedeš na autopilota, protože si vlastně ty linie přenáší z toho traktoru, kdy se jete, jo? A už si vlastně jenom hlídám, jestli všechno funguje, jestli to hnojí, jestli plečka reaguje.
Takže pak už je to vlastně víceméně, nechci říct, že bez práce, ale je to takový jednoduchý. Jo, už jsem jenom pozorovat, jo, v podstatě, no. Právě jsme si představili plečku na cukrovou řepu Rowmaster, která je agregována společně s čelním zásobníkem Fertibox. Já bych rád poděkoval zástupcům zemědělského družstva Unčovice, že se nám pověnovali, že si na nás udělali čas, že se s námi podělili o zkušenosti s plečkami, které od společnosti Bednář zakoupili. A děkuji i vám, že sledujete naše videa a budu rád, když se podíváte na další videa, které pro vás připravíme.